Herr Kommandant, das ist gut, Kotnik. Gut chodník, gut chodník. Nicht gut, Kotnik. Schmutzig. Schmutzig. Jsi měl včera natočit, ne? Ale tam jenom fotit je. Jaký rozhovor, počkej, Verča vystoupí a... Platil. Platil. Dopo, more. To víš. Třeba skřínka, vole. Lékárnička. Ne, lékárnička. No to byla lékárnička. Já si dám na počítač, víš? Jo. Tak si natřu. Mám ještě čistou bílou barvu doma. Já nechám to a dám si tam, víš, tak more. Tak jo no, tak... A co ty, kam jdeš, Gajoro?